Dobrý den, rád bych vás přivítal u třetího dílu komentovaného auditu dat pro vyhledávače zboží e-shopu bylina-kosmetika.cz. V předchozích dílech jsme si představovali řadu signálů, které nám napověděly možná vylepšení inzercí a dnes se podíváme na poslední dva signály. Element kategorie text obsahuje pouze jednu hodnotu. Element kategorie text představuje označení kategorie a je velmi důležitý pro správné spárování položek do produktových karet. V našem případě kategorie text obsahuje slovo kategorie, což vypadá na nějaký testovací text a bylo by vhodné tedy tyto položky zařadit do správné kategorie. Další pravidlo se věnuje elementu EAN. EAN kód je číselné označení zboží, najdeme ho na krabicích například jako čárový kód a měl by to být jednoznačný identifikátor zboží, vlastně takové rodné číslo zboží. V praxi je to s ním ovšem složitější, protože řada položek EAN kódy nemá, některé naopak mají různé EAN kódy, takže to není tak jednoduché, ale u vyhledávačů zboží může pomoci se snadnějším a rychlejším spárováním těchto položek. Je ovšem důležité, aby ten EAN kód byl správně uveden, tedy jednak byl unikátní a jednak byl správný. Správný v tom smyslu, že EAN kód má určité náležitosti, které by měl splňovat a pokud je nesplňuje, neprojde validací a vyhledávač zboží si může myslet, že e-shop uvádí ty EAN kódy nekvalitně a tím pádem v některých případech může přestat věřit EANům všem napříč celým e-shopem, nejen této pouze jediné položce, což může být nepříjemné. Tedy doporučením je zkontrolovat tyto položky a EAN kódy napravit, v případě, že si nejsme jistí, pak je skrýt. Pakliže EAN kódy nemáte k dispozici, stojí za to se domluvit s dodavatelem a požádat ho o jejich dodání, případně pokusit se jiným způsobem získat, protože to pomoci může, ale někdy bývají přeceňované, i bez nich ta inzerce fungovat bude. Vážení, tímto jsme se dostali na konec komentovaného auditu. Tedy na blogu uveřejníme několik návodů na to, jak tyto problémy řešit a budu se těšit na shledanou u některého z dalších videí.